Původní Infamous byl odvážný počin studia Sucker Punch, které přišlo s novým jménem, neokoukaným hrdinou a několika svěžími nápady, které z jejich neznámé hry udělali přes noc doslova hit. Uplynuly 2 roky a na světě je pokračování, které by podle všeho mělo být mnohem vyladěnější a celkově lepší hrou než jeho předchůdce. Ti, kterým paměť už neslouží, nebo ti, kteří první Infamous prostě jen nehráli, nemusí věšet hlavu. Hra totiž poměrně do detailů vysvětlí, co se přesně v předchozím díle stalo a skrz známá komiksová okénka nás v rychlosti uvede do děje. Náš hrdina Cole se vypořádal s hlavním banditou, jen aby ho v zápětí vystřídala hrozba mnohem větší. Hra tedy začíná naprosto epickým soubojem s nelítostným monstrem, kterému se ve hře neřekne jinak než The Beast. Neúprostný souboj ale pro Cole nedopadne nijak dobře. Přijde totiž o všechny svoje síly a ze Slumby utíká společně se svým přítelem Zeekem a agentkou Quo pryč z Empire City, které, jak se později dozvídáme, monstrum doslova srovnalo se zemí. Cole tedy opět musí získat většinu svých schopností zpět a nejen to. Musí se stát mnohem silnější, aby se krvežíznivé obludě mohl postavit. Přijíždí tedy do města New Marais, kde se pokouší najít spojence a obnovit svoji ztracenou sílu. Vypadá to jako, že nic není jako dřív, ale opak je pravdou. V jádru je totiž Infamous 2 stále tou poctivou střílečkou, jakou si pamatujeme z dřívějška. Cole stále disponuje elektrickými schopnostmi, které mu umožňují vystřelovat elektřinou nabité projektily, vysílat hrozivé tlakové vlny nebo soustředit energii do ničivých granátů. Každou z těchto sil můžete navíc za nasbírané body vylepšovat, ovšem pouze tehdy, pokud splníte úkoly, které vám tyto upgradey odemknou. Někdy stačí pomocí tlakové vlny svrhnout 5 ozbrojenců ze střechy, jindy musíte odrazit letící raketu. Chytře vyřešený interface vám navíc umožňuje kdykoliv hru zastavit a změnit namapování tlačítek, aniž byste se museli nořit hluboko do ovládacího menu. Takže i když máte ke každé své základní síle 3 další varianty, všechno je přehledné a navíc neustále k dispozici. K těmto základním útokům se ale brzy přidají síly z brusu nové. Jednou z nich je například schopnost uchopit jakýkoliv objekt a mrštit jim proti nepříteli. Další velkou novinkou jsou elementální síly jako oheň nebo led, které kombinujete s těmi elektrickými. Váš přítel Zeek pro vás navíc sestrojil speciální elektrickou palici, takže teď máte konečně možnost k vašim nepřátelům přiběhnout a vyřídit je pěkně zblízka. To, jaký druh síly získáte, je přitom ovlivněno morálními rozhodnutími, která na vás ve světě Infamous 2 číhají prakticky všude. Hra totiž sleduje téměř všechno, co děláte, jestli léčíte zraněné, nebo jestli popravujete odzbrojené nepřátele. Záleží i na tom, jaké vedlejší misi si zvolíte. Pokud spolupracujete s policií, stane se z vás hrdina. Pokud pomáháte drogovým dílerům, stane se z vás obávaný postrach. Jako kladný hrdina získáte schopnosti, které se soustředí na přesnost a minimalizují ztráty na ostatních lidech. Jako záporák se z vás naopak stane zbraň hromadného ničení a každý váš útok zlikviduje cokoliv, co vám stojí v cestě, ať už je to nepřítel nebo civilista. I přes arzenál nejrůznějších superschopností, ale Cole není neporazitelný, stačí jen špatně odhadnout situaci a ocnete se nebezpečně blízko smrti. Většinu času budete tedy útočit ze zálohy a snažit se dobře naplánovat každý další krok. Stejně tak se vyplatí strategicky využívat vašeho okolí. Cole totiž nebude jen běhat po chodníku, ale stejně jako v prvním díle si i zašplháme. Zdolávání budov je ve dvojce o poznání plynulejší a rychlejší, avšak s intuitivním ovládacím systémem, jaký je k vidění například v sérii Assassin's Creed, se Infamous 2 nemůže srovnávat. Na druhou stranu přibylo několik možností, jak se po New Marais přepravovat. Jednotlivé budovy spojují ocelová lana, po kterých Cole doslova sviští. Mimo to ale funguje i městská hromadná doprava, tak proč nevyužít dráty vysokého napětí? Přesun z jednoho kouta města do druhého se tak stává několika vteřinovou záležitostí. Hratelnost ovšem není to jediné, co se posunulo vpřed. Určitého vylepšení se dočkala i grafika. Nejde o nic razantního, ale pokud si pustíte Infamous 1, rozdílu si rozhodně všimnete. Vzhled postav je propracovanější a prostředí je o poznání bohatší. Krom toho je hra technicky na velmi vysoké úrovni, framerate je stabilní a efekty nejrůznějších elektrických výbojů nikdy nevypadaly lépe. Nejde však jen o počet pixelů, ale také o design a rozmanitost. Empire City bylo šedivé a chvílemi tak trochu nezajímavé místo. New Marais je pravý opak. Tohle nové město v sobě kombinuje moderní výškové budovy,
venkovské chatrče a mlhavé bažiny. Mírným zklamáním je zvuková kulisa. Vizuálně velmi bohaté a živé New Marais je z hlediska zvuku neuvěřitelně hluché a mdlé místo. Chybí tu zvuky troubících automobilů a halekajících kolem jdoucích. Došlo ale i na vážnější technické problémy jako výpadky dialogů. Cut the crap. You're gonna take me to Wolf. Now. Wait. If I were you, I'd be more worried about my head. Z hlediska obsahu je hra nacpaná doslova k prasknutí. Hlavních misí je ve hře všeho všude 60 a krom toho se můžete pustit i do misí vedlejších. Pokud i ty pokoříte, je tu v podstatě nevyčerpatelný zdroj nového obsahu v podobě uživateli tvořených úrovní. Velmi jednoduchý editor umožňuje hráčům vytvářet mise a uploadovat je přímo do virtuálního světa všech lidí, kteří jsou momentálně online. Hráči vytvořené levely poznáte podle zeleného vykřičníku a aby se vám město New Marais nad vykřičníky doslova nezahltilo, vybavili hru vývojáři inteligentním filtrovacím systémem. Takže si necháte zobrazit pouze ty nejlépe hodnocené. Pro sběratele je to samozřejmě hledání speciálních úlomků a holubů, kteří přináší tajné audiosprávy. Pro poctivce, kteří mají uložený save z minulého dílu, mám navíc dobrou zprávu. Do dvojky si tuto uloženou pozici můžete naimportovat a hra vás za to odmění vyšší startovací úrovní a větší kapacitou uložené elektřiny. Za svoje peníze tedy dostanete hodiny a hodiny poctivé zábavy. Infamous 2 je vynikající hra, která má svoje mouchy, ale dynamická hratelnost a chytlavý příběh těch pár neduhů hravě vykompenzují. Přidejte si k tomu ještě tuny herního obsahu, který neustále podporují samotní hráči a vyjde vám jedna z bezkonkurenčně nejlepších her pro PlayStation 3. Hit me in the head again!